že abyste si uvědomili, že toto je malé město, malá nemocnice a máme tady opravdu velké kapacity. Pan primář Krajník je veliký odborník lékařský, za kterým přijíždějí pacienti z krajů z celé republiky. A máme tady i odborníky veliké ekonomické v podobě pana Rady a pana Hajse. Nechápu vůbec, jakým způsobem nebo proč město tyto lidi odvolalo a zničilo nám naši urgentní péči. Nyní jsme se všemi kolegyněmi v hrozné nejistotě, nevíme, co bude. V úterý 29. září jsme byli na jednání s panem jednatelem Vlčkem. Záměrně neříkám s ředitelem, protože pro mě to ředitel opravdu není. Po dvouhodinovém jednání bylo nás tam 16 zaměstnanců chirurgického oddělení. Po dvouhodinovém jednání jsme nedošli vůbec k žádným zjištěním, nedozvěděli jsme se od něj vůbec nic. V pondělí nevíme, kde budeme pracovat. Pan Vlček nám slíbil, že druhý den, tedy ve středu 30. září, nám bude představena nová hlavní sestra a ta nám sdělí naše další umístění v nemocnici. Nestalo se tak a toto všechno, i otázky, které jsme mu kladli a nebyly nám zodpovězeny, v nás vyvolává panu Vlčkovi velikou nedůvěru. Žádáme jeho odvolání a vrácení zpět našich jednatelů, pana Hajze, pana Rady, a s tím se i navrátí celý kolektiv lékařů, kteří dali na protest výpovědi. Hodně jsem četla v novinách články, že nemocnice padá kvůli tomu, že lékaři dali výpovědi. Není to tak. Teď jsem vám řekla, proč ty výpovědi dali, protože nesouhlasí s novým jednáním, s novým jednatelem a s jeho představami vedení nemocnice. On ani vlastně žádné nemá. On jedná tak jako z minuty na minutu a není vůbec pravda to, že lékaři by nechtěli dále pracovat. Lékaři chtějí pracovat tak, jako my všichni chceme tady pracovat. A znovu opakuji, pokud se vrátí naše staré vedení, tak lékaři i hned stahují své výpovědi a začínáme naplno pracovat opět. Ještě jsem si napsala takový krátkou řeč. Sice tady už bylo hodně řečeno z toho, ale když už jsem to psala, tak prostě vám to chci přečíst. A přečtu to i s nadpisem. Vážení spoluobčané, položme si otázku, čí zájmy tu někteří naši zastupitelé obhajují. Už by se měli zodpovídat za to, že zničili akutní lůžkovou péči předáním Pentě. Proč se nezodpovídali? A proč nyní, když si sušičtí občané přáli znovu zachránit nemocnici a panu Radovi, panu Hajsovi a primáři Krajníkovi i paní Harantové se to podařilo, proč ti samí zastupitelé se pokouší opět nemocnici zničit? Co je pro nás všechny důležitější? Zdraví nebo sportoviště? Pokud se vrátí bývalí jednatelé, jsme přesvědčeni, že nemocnice je schopna kvalitně i profesionálně zajistit odpovídající zdravotní péči pro region, což již dokázala i dle analýzy, kterou si nechalo vypracovat město.
to je tak nějak od nás sestřiček vše a předávám slovo naší kapacitě panu primáři Krajínkovi. Já děkuji sestřičkám a děkuji nejenom za tady ten proslov, ale děkuji jim za těch 9 měsíců, protože přišli z různých míst na tu chirurgii, nikdo tam nebyl kmenový, chirurgie tady byla 2 roky zamčena a přišli, vrátili se, veškerou důvěru tomu dali, stejně tak jako já jsem jí dal, odpracovali něco, co se nedá slovy popsat a dneska je tady fungující chirurgie, která má za sebou více jak 430 operací a která měsíčně vydělává nemocnici 1 800 000 korun. Mluvím jenom o lůžkách, k tomu ambulance 700 000 korun a má to pořád stoupající tendenci. Takže veškeré zdůvodňování současné situace, co slyším za posledních 14 dní, je pro mě úsměvné a zároveň k pláči, protože je to lež jak věž. Říkat o tom, co bylo teď. Vrátil jsem se do toho 6. ledna, ale měl jsem se vrátit ještě dál, měl jsem se vrátit do toho července 2018, když my jsme tady na náměstí byli a určitě tam byla i velká část z vás a bojovali jsme za to, aby ta nemocnice, která vlastně skončila jako ambulantní dům s omezenou internou a s následnými lůžky, aby se vzepěla, nadechla, ty kapacity provozní i technický tady byly a aby zkusila znovu tu akutní péči. Na té demonstraci se to nepodařilo, pak bylo jednání v Senátu, mnoho lidí tady místních srdcařů se o to zasloužilo, že ta nemocnice tu šanci dostala. Město to dostalo zpátky a já shodou okolností, když jsem končil na svém původním pracovišti, kde ten konec taky hodně byl podivnej a politický, tak jsem v Praze se setkal s 2 chlapci nebo pány, to byl pan Hajs a pan Rada, a ti mi řekli, že mají takovou